Jsem první vylévaný. Jak to děláš? Ty máš nad ploutvé. Zvládli jsme to a ani raz jsem se nemusela přidržet na vkovačky. Pozor, padají ti věci. Nie. Sakra, ztratili jsme všechny KPZky a máme jenom jednu a to je určitě prázdná. Aspoň věde, proč ta nakupovačka byla taká lacná. A proč si ji nespravila? Mrví na to. Nebo on to naslal. Ještě, že jsem ten papír s indiciemi zabalil do igelitu. No super, polovice věci nám chýba, ta druhá je zase mokrá. Ako budeme pokračovat dále? Lud, musí se to osušit. To ako dlouho bude trvat? Veno! Veno! Myslíš, že jsi tu? Určitě ano, na začátku nás sledovali. Veno! Potřebujeme, aby ste nám priniesli suché veci! Asi nás niečo ovplyvňováte. Úžasné. Počúvajte, skautíci! Tak toto je tá značka? No neverím! My sme prepravili celé jazero za červenými ponožkami! Čo je na tom smiešné? No ale počkat, ale ve skautu sa často improvizuje. To klidne môže byť naše značka. Když ti dojdou fáborky, tak použiť třeba i ponožky. To asi nebyla naše fáborka. Ale nebyla. A ty čo už nevidíš von? No, já bych rád, ale mě slí na fokovačky odplavaly boxerky.